Dámy a pánové, dnešní podcast Tělo na tělo, jenom se mnou s Járou Oláhem, dneska bez Natálky Kočendový, což mě strašně mrzí, ale příště už ji budeme mít zpátky. A dneska mým hostem byla Venice Dale. Byla tu proto, protože vlastně ukončila vztah s Adamem, což byla velká, velká kauza po celým českým internetu. A víte co? Na Hero Hero se dozvíme i to, jaký je rozdíl, když se staví bývalý na kávu, nebo někdo cizí, kdo se jí líbí. V čem je to po vztahu lepší? Jak Venice vnímá, když Adam fotí s modelkama? No, to bylo taky zajímavý, protože je mega žádlivá. Koho by já to jsem asi já. To, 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 samozřejmě to píše náš produkční takový lopák, nevadí. Vadilo Venice, že o Adamovi všichni říkali, že je krásný? Jak reaguje na komentář Chryse, který napsal pod její vlastně vyjádření, že to říkal? Čím jí Chris zklamal? Tak to je hodně jakože velký jakože jazykolam. Chris zklamal, to je hodně těžké. Zprávy mezi Venice a Majkou. Je možný, že se k sobě Venice s Adamem vrátí? Proč chce Venice chodit do sauny a na Duda pláž? Já si myslím, že si zjistěte na jím, na jím profilu, kam bude chodit na Noda pláž a kam do sauny, abyste to všichni viděli, protože já se na to taky jednou možná přijdu podívat. A dozvíte se ještě mnohem, mnohem víc na Hero Hero. Dámy a pánové, já vám strašně moc děkuju. Tohle byl Jára Olach, podcast Tělo na tělo a Venice Dale. Mějte se krásně, vidíme se příště, ahoj. Dámy a pánové, podcast Tělo na tělo dneska trošku v jiném složení a dneska speciální díl, mám tady Venice Dale. Vene jsme přišli říct něco o vlastně situaci, která v tuhle chvíli nastala a je zrovna aktuální. O či... Nebudem si povídat jenom o rozchodu s Adamem, protože já mám pro tebe dost dalších otázek. Takže, ještě si nic neřekla, což je hrozně divné. <laughs> ještě jsem jako nedostal prostor, jo, tak já čekám, až mě to Můžeš normálně říct ahoj, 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 Jo, můžu super, tak jo, ahoj, děkuji za pozvání. Takže, <laughs> uh, pozdrav naše tělíčka, těla na tělíčka. Zdravím tělíčka na tělíčka. Takže, Venisko, krásná moje ženo, která si nikdy nebyla moje. Třeba jedno budeš. <laughs> ale, hele, <laughs> <laughs> když už to nemáš, dávej. Hrozně moc lidí asi, asi teď největší kauza, ne? na tvém Instagramu. Protože teď jsme se bavili, teď jsme se bavili, říkal si, že to má dosah jako p... že to je neskutečný, až jako jak ty lidi reagují. Myslíš si, že ty lidi na ten rozchod reagují, protože je to špatná věc? Jako, já se rozdešel? ti přiznám, že já jsem si nepřečetla ty krásu, já jsem si přečetla třeba pět komentů uh -huh. a neotevřela jsem ani jednu zprávu. Jakoby Možná se k tomu ještě dopracuju, ale jako teď to beru tak, že prostě jsem to nazdílela z toho důvodu, že ten vztah byl veřejný, lidi se na to ptají a mají právo jako to vědět. Dává to jako absolutní smysl, takže to s něma sdílím, abych je o tom informovala, ale upřímně, zrovna tady mě asi nezajímá ta zpětná vazba. Bylo to nějaké Vůbec? moje rozhodnutí mm -hmm. a pokud jsou tam lidi, co jakoby, nám jakoby, fandí a přijou dál, tak jsem za ně extrémně vděčná, ale pokud jsou nějací lidi, co prostě mají nějaké jako nevhodné podpichující komentáře, tak to asi nepotřebuji úplně číst, protože to, co jsem sdílela, bylo primárně pro ty lidi, co nás právě rádi, rádi jako společně no. mají. Takže upřímně vlastně ani by nevím, jaka, jaká na to byla nějaká zpětná reakce. Chápu, chápu. Já se jenom zeptám, protože mě hrozně zajímá, já jsem vás zažil spolu a přišlo mi to jako jakože dost, dost hezký vztah, by kdy, kdy vy jste vlastně si, mně přišlo, že si dost rozumíte, ale v tom, třeba v tom Love Islandu to bylo zase naopak. Mm -hmm. Že tam se si říkal, hej, oni si mega nerozumí. Mm -hmm. jakože. Ale nakonec, když jste mm -hmm. vyšli ven, bylo to Lepší v tom Love Islandu nebo Po uh, pola Po ne, Islandu nebo pola. Pola určitě. Jako, že já jsem to jako vysvětlila, že v tom jako rozhovoru na nově, že vlastně ono to bylo o tom, že jsme vyšli z Love Islandu. A vlastně já jsem si první dny říkala, tak to bude úplně šílený. Prostě jsem byla jako zvedá, jak to bude, nebude, protože prostě uh, na Love Islandu to bylo jak na horské dráze. Jednu chvíli si říkám, ty on je tak lebové a pak jsem si říkal v žádném případě. A tak jsem si říkala, že uvidíme, jak to bude fungovat potom. No a ty první dny byly takové, že jsem si říkal, OK, tak to asi nepůjde. Ale nakonec to šlo. A byl ten vztah lepší, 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 lepší. A já jsem říkal, OK, tak se to prostě posouval dal a dal a pak se najednou zastavilo. A teď jsme viděli, že už to tak jako prostě pár týdnů jako stagnuje. jste to oba dva? Jo. Mm -hmm. A řekla jsem si, že OK, sice jsme to dopracovali dál, jako posouvalo se to, ale neposunulo se to, nebo neposouvalo se to až tam, kde bychom očekávali, že to, že to bude. Jako Nebylo tam to, co jsme od toho jako očekávali, nebyly tam ani takové emoce, jako jsme si mysleli, ale ono to působilo tak, že to tak bude, protože to fakt zlepšovalo furt. Na ale najednou se to zastavilo a teď jsme si začali všímat těch věcí, kde my se prostě nespojujeme, my se tam nemečujeme. On chce mít děti za dva roky, rodinu, tyhle věci. Neexistuje. Já ty to tak nemám. V žádném případě. Hmm. Já prostě chci sebe, jako budovat sebe, budovat kariéru, prostě chci se starat o rodinu, ale o svoji rodinu, kterou mám. Ja. Nemám nemám v plánu si zakládat svoji vlastní dokud se nepostarám o svoji, kterou už teď mám. Takže jako ty naše cíle jsou prostě jako jiné. Přesně tak. Hmm. A na základě toho vypadá pak i ten den, protože on se třeba pak um, je takový víc vyčilovaný, on není tak jako hr na všechno. A já jsem se taková, že prostě to musí jakoby jít. No tak kdo sleduje tvůj Instagram, tak víš, že stáváš 5.30, <laughs> uh, 6 jseš seš posilovně, v uh, 7 seš na Nově, 8 seš tady, devět no. 9 seš uh, v Brně. <laughs> <laughs> jakože, jakože, ty tam máš mega, mega nabitý, což uh, já jsem to zrovna řešil s uh, mojí bývalou, jako co s ní mám malou. Říkám, tak třeba Venista stá... protože ona stávala do práce, já si mi jednou vezu do práce a ona mi říká, to je hrozný, tak se brzo. Říkám, hej, Venice stává v 5.30 a nemusí. A říkám, a je ready. Říkám, pojďme, bejde k Venice. <rý> <rý> to já jsem zřejmě strandu. Uh, ale chápu to, já taky nestávám pozdě, taky stávám nějaký mm -hmm. určitý čas vždycky, že to mám okolo sedmý, osmý, což v dnešní době už je jako, že ty stáváš sedm. No, já si že stávám sedm. A nemusíš. A já, mm -hmm. No, ale já prostě tak stávám, prostě taky to mám rád, vstát brzo. A nemám rád, na rovinu, s naším holky, který spí dlouho. No vidíš to. Hej, já to nenávidím, přísám. Já jsem měl jeden vztah, kdy holka spala do jedenácti. To prostě... je šílený, hey, šílený, Já jsem byl, já byl normálně, víš, jako... a to se jí zeptáš. Co si dělala baby dneska? No tak to je úplně Víš, jako To já nezvládám psychicky. Ale, ale, jak mluvíš o tom jako vstávání, tak jako zase jako u té ženský, ona je prostě v nějakém cyklu, takže může být, může být období, kdy toho spánku potřebuje víc. Já třeba Chápu. jako by, já nevím, tak jako by podle toho trošku jednám, že pokud má menstruaci nebo před menstruaci, tak to na základě toho taky trošku poupravu. Pak? Jo, jo, určitě, protože to je to efektivnější, jako dává to smysl. Vždy, Nedává vždy. smysl se tlačit do něčeho, v čem ti není dobře, tělo v tom prostě není dobře. Ale tím, Mohla bych tak žít jako by furt, že prostě jako si vstávám prostě, když chce. Tak, ale já jsem měla tohle období a říkala jsem si, to je super, asi už je dělat, co chci a tak. Je, teď už si to nemyslím. Vlastně mm. mi mnohem více svědčí ta disciplína, než, než jakoby to pozdější vstávání. Takže já tě úplně chápu a nechci tím vůbec zhodit nějak Adama a se, že prostě já jedu bomby a on nedělá nic vůbec. On mm. maká, on funguje, on je fakt skvělej, ale prostě já potřebuji chlapa, co je stejný magor jako jsem já a nebo ještě větší. Mm -hmm. Protože pak jakoby, vlastně se dostáváme do pozice, kdy hm, já nevím, no. chci k tomu svému muži vzlížet i v té práci, chci, chci kariérně prostě se jako na něj koukat a, a prostě chci, aby byl v, moči, v mých očích prostě jako možná větší, než jsem já. A, a měl se nechci říct, že je menší, Menžovalo ale tady, větší disciplínu třeba. Ale jedná, myslím ne, si, že? Je, je, chápu, jak to myslíš, ale z, uh, ty sama víš, že v tvém případě to bude hodně složitý na někoho takového, protože ty seš dost cílevědomá, dost makáš, prostě to je, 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 není lehký Uh, jako by se ti vyrovnat, si myslím já. Jako chlap, který si myslím, že není úplně jako hodně, mm -hmm. jako že, že vím, že máš toho hodně a že se snažíš prostě a myslím si, že bude hrozně málo chlapu, který to dokážou vzít. Skrisa, to je asi, ale to je zase, já nevím vlastně, možná máš pravdu, vlastně jako by nevím, já si myslím upřímně jako, že není tak těžké být lepší, než jsem jako by já. Hele, není tak těžké mít větší disciplinu, než máme jednoznačně, fakt jsem o tom celá přesvědčena. To, to seš ty, ale já jako z chlapského hlediska si říkám, teď volné, jakože... Víš, tak je to fakt? říkám, já to dělal Adam, ne, tady to dělal. To byla taky jedna z věcí, kterou jsem na něm milovala. Já jsem, já jsem ho hned viděl, víš, že to je prostě. Ale uh, byl nějaký pocit v tom vztahu, promiň, že teď on bočím trošku, byl nějaký pocit v tom vztahu, že fakt si říkala, že ty, ale já ho mám fakt ráda a já nechci, aby to skončilo. Bylo to někdy? Jako jasně, že jo, tak protože mě prostě to dávalo smysl být spolu. Ale to je to, já jsem prostě do toho vztahu šla víc jakoby s těma myšlenkama, než s tím srdcem. I když je to srdce, jsem se snažila otvírat, jak to šlo, ale nedošlo to prostě dál, než to došlo. Každopádně měla jsem tam ty momenty, protože prostě jsem si říkala, my si spolu tak rozumíme prostě v té práci, my si prostě, nebo jakoby při té tvorbě si prostě rozumíme, rozumíme si při tom, když řešíme nějaké jako rodinný prostě věci, já si rozumím s jeho rodinou, on z mojej, prostě tam bylo strašně moc věcí, v kterých jsme se právě mečli. Pardon. Takže já jsem byla taková, že jsem si říkala, tolik věcí, co tam jako by funguje, neposílej to. Prostě třeba to fakt jako půjde. Ale prostě když vidíš, prostě srdci neporučíš. Že to srdce už dál jako nešlo, že prostě mu se to líbilo tak už, jak to bylo. Což bylo ve fázi, jsme velmi dobří přátelé, kteří mají spoustu. Tak si říkáš, ale to není to, co od toho života očekávám. Takže Chybí tam jiskra, chybí tam oheň. Hmm. Jakoby... Ale na začátku tam byl. Ne, to já neříkám, že nebyl. Hmm. To je jako, že potom, když se to jako vytratí, tak je hrozně těžký to jako udržet. No. Já to mám hodně podobně, že já fakt v tom vztahu musím jako držet, nebo musí tam být nějaká fakt jiskra. Jak to tam není, tak prostě. No, co právě, vlastně právě, no. A na začátku to bylo, já jsem z něj úplně hořila, že jo, prostě každý dotek dotek pro mě. Yes. ale jako prostě to trvalo prostě ani ne pár týdnů, to trvalo pár dní, pak už jsme začali mít prostě, že jo, VKVčka, ano, já vím, byla jsem hysterická, takže často, že to bylo samozřejmě vytvořené i mnou, ale i tak už to tam prostě nebylo takový, takový jako horký, víš, mm. a doma už to bylo takový, že samozřejmě zase byly momenty, kdy to bylo strašně super, ale pak byly chvíli, kdy už to bylo fakt jak manželství po těch letech. No. Vy si rozumíte v těch praktických věcech, ale ta chemie je tam prostě na ne takové úrovni, jako si představuje, že prostě svojí partnerkou, s kterou budeš mít děti, s kterou si prostě jednou ožení když budeš mít. Kápu. Hele, jakože jsou, jsou úrovně chemie, si myslím mm -hmm. já, protože jakože fakt, fakt jsem zažil hrozně moc tady těch jako věcí, že jsem cítil, že ta holka je fakt skvělá, že to je ta, s kterou mám být, ale prostě úroveň té chemie byla zrovna jo. jakože jenom v nějakém levelu, mm -hmm. kde jsem si řekl, jo, je to v klidu, ale jak dlouho to vydržím. Jo, a pak zase jsem byl s Fredkou, kterou jsem si řekl, to absolutně nemůžu být, ale chemie tam byla úplně takhle. No jasný. Já jsem si říkal, pane bože, to no tohle je hrozný. A, a, nejdřív, hele, já jsem vždycky zažíval takový pocity, že já jsem si říkal, že to se ani nedá vysvětlit, jaká, jak, jak, velká chemie v tom je, když ty, ty úplně chceš toho člověka strašně úplně jako... Musíš mít prostě. A to je hrozně jako strašně těžce vysvětlitelný, když, když prostě ti voní jenom to, že přijde a jenom voní tím, že voní, že je to von. Jo, to je hrozně hezký, já si myslím, že víš, o čem mluvím. Mm. Ale já se se chtěl zeptat ještě, uh, bylo fakt něco, kdy jste si vůbec nerozuměli, nebo v čem? Že jste si, jsi řekla, tak, ty, tak tohle. <hým> Víš co? A tak pro tebe to budou asi malichernosti, pro spoustu lidí to budou blbosti, ale nám to docela překáželo. E, tak bylo třeba to, že jak jsme se nezhodli v těch jako nějakých vizích, těch hlavních, tak podle toho vypadaly i ty naše dny a jeho den byl víc jako vyčlovaný a na pohodu a můj byl takový jakoby napresovaný. A v tom jsme si třeba jako extrémně nerozuměli, že on nerozuměl tomu, proč by prostě se mělo prostě pracovat 24-7 a já jsem zase jako nerozuměla tomu, proč by se prostě odpoledne během prostě normálního pracovního dne měl čilovat. Tak to bylo třeba jedna z věcí, co jsme jako hrotili občas. To byla věc, kterou jsme si nerozuměli. čím další jsme si nerozuměli? Jo, možná zase v nějaký organizaci. Já prostě jako já rozumím, že chlap třeba víc na pohodu a nepotřebuje být tak zorganizovaný, jako jsem já, ale, ale prostě aspoň trošku nějak z toho důvodu, aby, aby vnímal ten svůj nějaký progres aby věděl, co má ten týden dělat. Já jsem prostě, já jsem po něm vyžadovala a OK, teď pro některé lidi vole, budu vole nějaká megera, vole svůj typ od rána do večera Aha. a uznávám pro některé to tak určitě je, tak prostě jsem prostě jsem ho, vedla k tomu, aby si opravdu ty věci zapisoval do toho kalendáře, aby to nebylo na lehkou váhu, aby se ty věci staly nějakým pravidelným prostě. A, ter, a, ter, a to byl takový, že jako v začátku se mu nějak moc nechtělo, pak vlastně ale začal si uvědomovat, že je to vlastně fajn. A teď, když jsme se vlastně, když jsme se vlastně rozešli, tak mi poslal, hele, koukej, teďka si jako plánuju to a to. A říkám, jsi skvělý. Jsem za jako no odvěčný. a to je to samý vlastně, co jsem udělal já. Já třeba jsem mluvil s Venice o tom, že mám nějaký cíle, ale že je nemám napsaný. A potom jsem se nad tím zamyslel a říkal jsem si, já si jako napíšu. A dává to smysl, protože já se tam jednou za dva dny podívám a říkám si třeba, když jsem jako down úplně mm -hmm. a říkám si, myslím, že se nic nechce, si podívám ale já musím dodělat tady to, mm -hmm. protože jinak se nedostanu k tomuhle. Hele, máš absolutní pravdu a já ti dávám za pravdu, že, že to fakt tak je. Uh, samozřejmě nikdo to může mít nastavený jinak, což je úplně v pořádku a nebudeme nikoho za to hanit, mm -hmm. ale... Uh, Chápu, jak to, jak to, myslíš, protože v, ten v tom vztahu fakt musí být symbioza. No jasný, a právě víš co, a to je to, že jemu tolik, samozřejmě pro něj kariéra je kariéra důležitá, ale není to pro něj úplně podle mě jakoby na první, na první místě. Teďka je, protože teď je jakoby v té fázi, kdy kdyby to i mělo být. Ale prostě v, do dvou let prostě už tam chce mít jakoby, tu rodinu a on se podle mě prostě potřebuje fokusovat i hodně jakoby, přesně jakoby, na to budování toho vztahu jako takového a netolik jako na tu práci. A já jsem prostě, prostě magor, který prostě chce řešit jakoby, tu práci a tam se to prostě bije. Já mu nemůžu dát to, co on chce, byť bych velmi ráda, ale prostě nemůžu, no, byť bych velmi ráda. Jako nechci prostě, já se nechci vzdát svých věcí chápu. a on se nechce vzdát svých, což je v naprostém pořádku a jsem na to strašně ráda, že vlastně, když jsme si sedli a řekli jsme si, hele, kámo, tady to prostě nějak nefunguje, tak jsme s tím byli vlastně oba dva OK a řekli jsme si, jo, nefunguje to. Chápu, chápu. Ono, uh, asi hodně vztahy jsou o kompromisu, Hmm. Jestli se mnou souhlasíš. V Asi tomhle. jo, určitě do nějaké míry jo. Jako za, za mě to není o kompromisu v tom slova smyslu, že pokud ty chceš řešit uh, kariéru, a já chci řešit rodinu a řekneme si kompromis, tak budu to dělat páre na páry, tak to si nemyslím. Ne, to si to myslím, se myslím, taky nemyslím. No to, to máš pravdu. Ale jestli pojedete na hory tam nebo tam tak to už je jedno že jo to ja, si klidně ja, ja, ja. to si udělejte ale, ale myslím si že tohle jsou tak zásadní věci Ej, jo. že to ti ani nikdo jako nemůže vyčíst že prostě ten vztah nevyšel. No je... protože za mě hlavně nemají ani proč nemají, nemají, nemají důvod vyčítat ti něco když vlastně ten vztah byl o tobě a o Adamovi. Ale myslím si že uh, to dává absolutní smysl. Myslím no, děkuju, si že to, dává ab... rado, že to fakt děkujeme. protože uh, já jsem chlap a můžu to posoudit z téhle tý stránky že prostě taky by jsem nechtěl být s člověkem který, na druhou stranu by mě tlačil do toho mít no rodinu, jasný. a já jsem chtěl pracovat. No a nedokážu si představit, jak by ten vztah držel. A jestliže by držel jenom kvůli tomu, že abych řekl. Uh, jo, ale teďko ne, promiň, uděláme to teda za půl roku, já vím, že jsme se domluvili za dva roky, ale dej mi ještě půl roku a tak, aby se to prodlužovalo a vlastně, ty by si ubírala čas tomu frajerovi mm -hmm. a ubírala ho i sobě a vlastně dělala si v hlavě úplně jako jiný představy o tom vztahu, to by to vůbec nebylo dobře. Je to přesně jak říkáš, no, on si teďka prostě může najít nějakou prostě ženu, která prostě tu rodinu bude chtít Do a on teďka vůle, bude tím. moc makat a ona ho třeba, nevím, nechci, že bude čekat doma, třeba bude taky něco tvořit, ale bude tam mít víc toho prostoru na to prostě spolu bejt. já jsem prostě ani, ani víkendy jsem prostě kolikrát jako neměl volný, teď už je teda volný mám, ale vždycky jsem byla jako že ani ty víkendy jsem nechtěla mít volný a prostě tam nebyl ten prostor na to, co se jako by chtěl on a teďka, kdyby si našel nějakou, která by ho v tady tohle to mečla, tak oni za ty dva roky fakt můžou mít dítě. A já mu budu stát v cestě tím, prostě, že, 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 že ho prostě jako by nepustím, chápu, chápu. protože prostě nevím, nevím co prostě. Ne, já si myslím, že každý to má fakt individuální, mm. jo? že prostě ty zrovna si dostala tu šanci, že můžeš makat, že fakt jako, že jdeš nahoru a prostě tady ty věci. A byla by možná blbost v tuhle chvíli zahodit. Víš, a zase na druhou stranu pro někoho fakt prvořada je ta rodina no. a že ty děti chtějí mít, víš, a tady to uh, je to individuální. Je, já si no. myslím, že když jsi se také rozhodla a cítíš se také jako fakt dobře, tak si myslím, že je to to nejlepší, mm. co si mohla udělat. No nejenom já, ale i on, že jo. On, Právě mi taky jako volala a říkal mi, ty víš co, já, já, já jsem takhle s mnohem, mnohem víc spokojenější. Prostě ty mě tak prostě, že jo, prostě tak jako že jo, uh, pomáháme si jako kámoši, já mu dávám ty zpětné vazby, ty, jako můj partner to může jako ale pokud jsem tvoje nejlepší kámoška, dám ano. ti tu zpětnou vazbu, když říkáš, OK, kámoška mi dá zpětnou vazbu. Hmm. A to je pro něj mnohem příjemnější, než když já jako jeho partnerka mu říkám, co jo a co ne. A já se ani nechtěla stavět do té pozice, ale já jsem prostě takový hrozný typ, hmm. proto ti říkám, že potřebuji mít většího magora, Chabu. kterého nebudu mít šanci pomalu ani. Chabu. Já mu budu chtít dávat zpětnou vazbu vždycky a to jste nebudu očekávat od něj, ale v tady těchhle těch věcech prostě já jsem vole trošku tank. A já potřebuji, aby naproti něco je větší než tank. Bulldozer. Třeba <laughs> Já to chápu, a, a prostě já i jak tě znám, tak vím, jak to je. Prostě vím, že vš nebo všichni víme, že si byla s prážou a taky dneska jsi s ním nejlepší kamarádka a radíte si ve věcech okolo práce, mm -hmm. což to samý může být s Adamem. A zase já jsem taky úplně, že já se se svými bývalkama skoro nebavím. Mm -hmm. Což je hrozně hezký. Jakože na druhou stranu, že si dokážete poradit, dokážete spolu pracovat, a do možná máte spolu ještě lepší vztah, než jste ho měli jako mm -hmm. v tom vztahu, což je. Extrém, což je extrém a některý lidi to ani nepochopí. Ale já zase chápu to, že když se třeba rozejdou lidi kvůli tomu, že jeden druhého podvedl nebo ho nějak jako hodně zklamal, mm -hmm. že se přestanou jako bavit, že to jeden z nich jako neunese. Byla jako úplně ideální jako představa je, že si, tě to, že, to, že si to tě lidi vykomunikujou a i přes takovouhle věci nějak jako přenesou. Přesně. Ale chápu, když, když se když si to prostě nevykomunikuje a nebaví se kvůli tomu spolu. Rozumím. Ale pokud je to o tom, že se prostě fakt rozejdete v dobrém, že oba dva si sedete řeknete si nefunguje to. Tak pojďme od toho hrát ruce pryč a nestojíme si zbytečně v cestě a pojďme si každý tvořit to svý, tak tam nevidím žádný důvod, co To je hrozně hezký už jenom kvůli egu. Víš, ono v tomhle hraje hrozně, jako hrozně velkou roli ego hmm. za mě, protože někdo nedokáže tomu druhému říct třeba ať už pravdu do očí, anebo že by neschodil sám sebe, víš, nebo nechce schodit jeho. Je to strašně složitý hmm. a když máte ty ega na dobrý úrovni a dokážete to vykomunikovat, tak je to super. Jo, protože jo. za mě ne každý to dokáže. Jo, to máš, to je dobrý point, že to možná bude hodně spojené s tím egem, protože je pravda, že my, jsme se třeba rozešli, já jsem mu pak volala a na pohodu jsem mu říkala, říkám, já když jsem na, tebe koukám, je takový krásný chlap, takový hezký. A říkám, tak já jsem tě mohla pustit. Jak já jsem tě mohla pustit? Taky hezký, co? <laughs> <laughs> Dáme jako, a, tohle ale mělo na ale neboje. Tak to probereme na hýrou teda. Víš, že prostě jako, já dokážu uznat to, že, že prostě jsem skončila vztah prostě s partnerem, to by bylo asi nejkrásnější ze všech, které jsem kdy měla. Ale není to o kráse. Pro mě ne. Já si myslím, že pro hodně lidí to no není pro... ale, ale jak říkáš, jakože hele, mám mega moc kamarádů, který řeknou to dělo, jak jsi si prostě si, no. Kamu. Jako mi přesně, že ti řeknu, jak jste se mohli že to je prostě úplně ten nejlepší holka, nejlepší chlap. Já říkám, jako, ale v tom stavu prostě tam jako, to prostě to nej, není. To není o kráse, no, Přesně ne. tak a není to oni, já prostě, to je jako jedna z věcí, co jsem si jako z toho vztahu vzala, je to, že já nehledám, toho nejkrásnějšího, nejchytřejšího, nejbohatšího, nevím co, nej, nej, nej ale hledám nejkompatibilnějšího. Prostě ať ke mně prostě fakt mečuje. Jakože bude mít nějaké chyby, to je prostě jako jasný, ale prostě ke mně sedí ty vole, a to, aby byl nej, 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 Vždycky, když jdu po nej, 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 tak stejně zjistím, že vůbec k sobě jakoby nesedíme. To vymýšlí můj mozek. Já už na to já už nechci, aby můj mozek tom přemýšlel. Jasně, dobře, nepůjdu si prostě najít teďka nějakého prostě týpka, co je úplně jako by mimo to, co dělám já, protože uh -huh. by se to nemečovalo. Takže ten mozek hlavně. tam mám jako samozřejmě do určité míry, ale nechci jenom přemýšlet nad tím vztahem. Uh -huh. Já to chci fakt cítit. Fakt jako chci cítit, že ty já chci prostě, chci na něho sahat, chci s ním být, prostě toho tam jako chci mít. Mm, chápu, a nemyslíš si, že to je jenom třeba uh, chvilková záležitost vždycky? Jako nemyslím já... to jenom u tebe, myslím to jako celkově, protože samozřejmě všichni víme, že když máš vztah prostě nějaký delší, takže to není jak na začátku. Jo, souhlasím. Za mě, za mě Určitě, teda. Hele. Já si myslím, že to je v každém stavu. A kdo říká, ne, u nás se je furt mm -hmm. žavý úplně, jak mm -hmm. prostě láva. Mm -hmm. Já si myslím, že to tak není. Uh, já, já jako by... Vztahy, jak můžeme vidět, nejsou moje nejsilnější stránka. Takže, ano, ano, pár let, Takže já tady. A, a na základě toho si nedovolím posuzovat věci týkající dlouholetého vztahu, protože se žádný nemám. Ale mám jeden vzor a je to vlastně uh, jedna paní, která má, která má svého pána, jsou spolu už desítky let, uh -huh. žijou spolu v jedné domácnosti uh -huh. a pracují prostě i ze domu, takže jsou téměř spolu 24-7. Uh -huh. S tím, že když se její manžel pouštět draky, tak se jdou pouštět draky. P uh, té paní je to úplně jako, nechci říct, je, že úplně ale prostě není to ta její aktivita, ale její muž to chce. Takže ona půjde a bude prostě s ním pouštět ty draky. Mm. Ta paní zase miluje krmit kočičky. Ten pán, když tahle paní není doma, tak on půjde ven ty kočičky krmit. Mm. A to je prostě pořád potetovaný chlap, něco jako ty. Mm. A prostě sebere se a jde ty kočičky krmit. Ja. A tohle, to je prostě moje vize. To je prostě moje vize, najít si takového manžela, takového muže, s kterým prostě takhle se budeme mečovat. Tomu se říká symbioza. Mm. Že prostě najdete to, že. Vlastně a i že ten člověk se obětuje kvůli tomu trošku druhýmu, si myslím, malinko mm -hmm, a, mm -hmm. a zase na druhou stranu si tady malinko protiřečíme, že jo, v tom. Jo, že říkáme, že by se to tam mělo… Je to strašně jako, složitý, Ale to jako si no. myslím, že třeba podle mě člověk je ochotný trošku třeba snížit z jeho věcí, trošku ano, říkám, ano. v moment, kdy to člověka fakt bude milovat. Víš, že ve chvíli, kdy to půjde přes to rád, tak si říkáš, že ne, v žádném případě tady já nebudu scházet ze své cesty, ale ve chvíli, kdy to člověka budeš milovat, Ježíš. A tady si vlastně trošku odpovídáme na otázku, jestli fakt. Uh, věť, to byla ta pravda. Jestli jsem ho milovala nebo ne, ale tady jde jakoby o to, že my jsme to vlastně si ani jednou pořádně neřekli. Kápu. My jsme ani v Lavalendu netvrdili, že se milujeme. Ne, já tomu rozumím, já tomu hmm. rozumím. A právě tady se na to jako odpovídáme, že kdyby to bylo fakt tak silný, a všechno, tak by si dokázala trošičku malinko svolit z toho. Jo. A prostě je to pravda. Je, fakt to tak je. Mm -hmm. A to, to neříkáme nic špatného nebo nic dobrýho, prostě je to jo. fakt. Jo, jo je prostě, to pravda. No. Hele, je, fakt, když někoho miluješ a chceš, asi já taky nejsem ten pravý člověk, který by měl mluvit o lásce a o vztazích, protože mě taky pořádně žádný nevyšel, že jo. Jediný, co vzešlo z mýho vztahu nádhernýho je moje dcera. Ale jinak jsem taky docela se topil a taky nejsem specialista na lásku a myslím si, že je to strašně individuální a myslím si, že je hrozně špatný nikoho soudit za to, že se rozešel ve vztahu, protože něco a něco. Mm -hmm. Vždycky to je jako, že je jeho osobní věc, tak jako je to tvoje, tak jako je to osobní věc Adama. Ale a právě k tomu se dostávám trošičku k bulváru. Mm -hmm. Protože mě třeba osobně jsem si všiml, že každý bulvár, který otiskl vás, protože jsem si udělal nějaký research, tak vždycky to, co říká Venice, je skopírovaný z Instagramu a hozený tam. Žádný rozhovor s tebou. Prostě, co si o tom myslíš, že ten bulvár udělá? A Venice není s Adamem! A tohle! A vyjádřila se k tomu takhle. A skopírovali jenom to, co jsi dala na Instagram mm -hmm. vlastně, takže oni vlastně s tebou nemuseli mluvit, nemuseli ti kontaktovat, nemuseli udělat vůbec nic. Stačilo se podívat jenom na tvoje sociální sítě, skopírovat to a vlastně udělat ti Instagram na extra. was je Instagram heeft zien spreek, zo dus je had Tak zrovna s extra mi právě. Jako Nebo nemyslím jenom extra. Myslím, protože já jsem to nenašel na extra, to bylo na nevím, Super 24. Něco Aha, takovýho. OK, OK. Asi ani... je teda úplně jako, že. No, hajpovat. chápu, chápu. No, já právě ani nevím, já jsem se totiž jako já jediný, co jsem nějak postřehla, tak uh, právě extra, protože Tomík mě právě kontaktoval a ptal se mě, do, doptával se mě. A vlastně na nově, tak to jsme vyloženi šli jako natočit video, kde jsme chtěli odpovědět na všechny otázky, Vy. aby jsme to nemuseli prostě kouskovat chápu. a tak. Takže takže to, to, to bylo to, co jsem jako já, jestli byly nějaké další jako blubáry, které o tom jako by něco psali a udělali CTRL, CTRL, tak jako je to jako jejich věc, tak jako asi jako... A zase to... možná, když, když jako, se nad tím já zamyslím, mm -hmm. Tak je, jakože myslím si, že je to totálně jako fušerská práce, jo, jako víš, že nedali si ani tu práci prostě mm -hmm. tě kontaktovat a tady ty věci, což se mně teda moc osobně nelíbí, mm -hmm. Ale zase na druhou stranu, nepsali lži. Jo, jo, to právě, že to že je, je to, skopírovali, co to přesně. Ano, že to skopírovali a řekli si, jo, tohle ta Venice mm, fakt o tom řekla, mm. bum, a dali to tam. Jo, to je super. Takže zase na mě, za mě to není jako špatná věc, úplně, ale zase mě hrozně vadí, že když o někom píšou mm. a nedostanou jako tu zpětnou reakci od toho člověka, takže si myslím, že by se k tomu neměla ani vyjádřit, Ale to je můj osobní mm -hmm. názor. Zase za tebe to může být úplně v pohodě, protože nemusela si s nikým komunikovat. To, co si napsala na Instagramu, jenom skopírovali a vlastně to stačí jako vyjádření tvoje mm -hmm. tak jako když se na to zeptáte, tak já ráda jako by odpovím, protože já se ráda o čemkoliv, ať už je to pozitivně nebo negativně, bavím otevřeně, mm -hmm. ale jestli by jako chtěli udělat tohle, tak udělali to asi to nějak neposuzuju. Chápu. Hele, uh, když už se také o tom bavíme trošku otevřeněji, tak hodně lidí řeší to, že už ani v Laugh Islandu to nebylo tak, jak by to mělo být. Mm -hmm. Prostě když já jsem četl ty komentáře okay. a takhle víš, že no už v Lafajlandu to bylo to, mm -hmm. že to bylo domluvený Něme a dě... že tady to. Okay. Uh, já sám vím, jak to bylo, ty mm -hmm. sama víš, jak to mm -hmm. bylo, tak uh, jak, jak se tomu vyjádříš, nebo Ale jak se tomu stavíš? Víš, co, to je právě to, jako, že tady v tuhle chvíli se ve mně pak bylo dvě věci, protože jak jsem říkala, že jsem neotevřela pořádně jakoby ty zprávy, tak... Uh, jako je to pravda, ale je, je fakt, že dneska ráno mám takový dojem, že jsem otevřela, protože mi nějaká přišla a nevěděla jsem v navaznosti, na co je, tak jsem mi otevřela. A bylo tam, já ti já to zprávu přečtu, na to na to. vlastně si teoreticky můžeme i nějaký zprávy přečíst. No můžeme, můžeme. Můžem, a, no, můžem, no, a říct jako vlastně, jak ti lidi na to vlastně jako reagují. A přišla mi zpráva, teď doufám, že ji najdu. Dalo se to čekat Adama na viac. mě ne na takovou hysterku jako si ty. A uh, já jsem si to otevřela a první emoce byla, že mě to zamrzelo. Říkám si, jako ty si prostě o mě furt myslí, že jsem úplná evidentně. Rozumím. Ale já si myslím, že už, jako, už vzniklo tolik různých, jako tolik různého obsahu, kde prostě Jde vidět, že prostě zase taková pinda nejsem a že prostě ano, i já mám svedny a ano, když jsem prostě dva měsíce zavřená v jedné místnosti, kde prostě už jako mě to nebaví, tak se prostě začnu podle toho asi i nějak jako by chovat. Ale prostě ty lidi jako by si to nezažili, takže to asi jim to jako nedocvakává, nevím. Uh, každopádně mě přišlo, že už prostě z těch dalších, jako z toho dalšího obsahu šlo jakoby vidět, že taková prostě nejsem. A když jsem, když jsem si tuhle zprávu jakoby přečetla, tak mě to jakoby zamrzelo a pak na druhou stranu jsem si řekla, ty vole, kašle na to, jako tohle, to prostě ten hejt vždycky jakoby bude, ne každý se mnou prostě bude souhlasit a, a, hodila jsem to prostě jako jednoduše za hlavu a zkusila jsem se toho odemocnit, aby mě to jakoby nějak jakoby nebralo. Hele, kdysi dávno by jsem té paní se snažila odepsat tak, aby, aby mě pochopila, aby pochopila, jak to myslím, jak jednám a tedy, Teď už si říkám, hele, kdo chce, tak mě pochopí, kdo nechce, tak ať mě nechá. Hele, já právě na to navážu, protože mm. já si pamatuju, když ještě před Luffy Islandem hodně dlouho, když jsme spolu začínali dělat chill talk, mm. tak si nedávala vůbec negativní komentáře. Mm. Absolutně. A dneska jich musí být horda. Mm, no čím víceš vidět, a to ne jako, že by si byla horší, ale čím víceš vidět, tím víc na to reaguje. I mi přijde, že i čím víc je člověk sám sebou, tak tím větší hejt má. Protože ve chvíli, a když jsi, jo, ve chvíli, kdy jsi sám sebou, tak už tak každý má nějaké chyby. A když jsi sám sebou, tak prostě ukazuješ nejenom to dobré, ale i ty chyby. Asi. A v tu chvíli už jakoby vznikají přesně i nějaké jako narážky na ty tvé slabší stránky. Ve chvíli, kdy hraješ něco, což jsem třeba předtím dělala, protože jsem dělala prostě jenom funny content a měla jsem tam jenom nějaký herecký výkon a storička jsem dělala jenom, když jsem se cítila dobře, tak vlastně mě, nema, mě nemů, nemá kdo za co hejtovat. Uh -huh. Ale jakmile člověk sám sebou a prostě ukazuje i to špatné, i to dobré, tak tam přesně vznikají jako by ty hry. Hele, já věřím, že když dáváš vole stolíčko z toho, jak jsi mega šťastná po ránu v 5.30 stáváš, letíš do posilovny, tak nějaký idiot prostě se najde a nabíže. Jo, prosím tě, vole, stejně si jdeš do postele. Jo, to zpátky. mi nedávno přišlo, to Je mi nedávno, nedávno, mi, hej, to, ale to byla libová zpráva. Typek mi na to napsal, že uh, on mi na to napsal, jasně, a potom 8.30 člověk v 10.20 znova stávám, teda, já jsem na to, já jsem na to poslala vysmáte s velkým, protože to fakt pobavilo. a víš co, já jsem to takhle na začátku měla jsem to takhle na začátku měla, než jsem se dopracovala k tomu, že jsem si vytvořila nějaký systém, ve kterém jsem ready, když stanu 5.30, jako by ready. Ale na začátku to jsem na druhou stranu, proč bys to tak nemohla mít? Proč by si to nemohla mít, že staneš 5.30, když si zacvičit, uděláš nějakou práci a pak si jdeš lehnout. Pak staneš, najíš se a jdeš už si udělat další práci. Proč ne? Jestliže tobě to tak vyhovuje, proč to tak nemohlo být? Já, si, já se hele, tomu hrozně směju. No já to neví. chápu, ale víš co, už si na to jako začínám prostě tak nějak zvykat a fakt si to ale neberu osobně. Mě to to fakt je mega ži... hustý, protože já tě fakt znám, nebo jako neříkám, že tě znám nejlíp na světě, ale myslím si, že se známe docela dobře na to, že vím, že jsi z ty věci brala strašně osobně. Jo, to je pravda, no. Že kolikrát si říkala, já to ani nechci točit, jo, protože... Jo. Já si myslím, že to jako je nějaký můj obranný mechanismus, že když už vidím, že to není jeden hit za jeden měsíc, ale prostě je jich sto, tak v tu chvíli jako by si říkal, no tak ale tak tady tím já trávit určitě čas nebudu. To jako a dám si prostě tu ochranu, kterou si řeknu, já si ty zprávy ani číst nebudu. Ale já musíš. Vím, že... No tak to, jako... jako... ne, že to musíš udělat, říkám. Jo, tak jo, to takhle, já že si je musím ne, číst. Ne, musí ne, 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 že ty si musíš udělat ty obranu. Jako protože uh, dříve tě sledovalo 35 tisíc lidí, teď tě sleduje 180 nebo kolik 60, 160, díky. Ty vole, chápeš, to je jakože, vo, vole, to je o 130 tisíc víc, chápeš, to je jakože extrém. A samozřejmě, že i mezi těma dobrýma lidma se právě to nasčítá, i s těma špatnýma. No jasný, což no je přesně, úplně normální. přesně, přesně. A právě, jak, jak si myslím, že i ty pozitivní ohlasy, kterých bude třeba jakože fakt většina, takže tam budou i ty negativní a těch bude taky dost. Ale prostě myslím si, že budou převažovat vždycky ty pozitivní, protože mě se baví, jak se mě, mě baví, jak seš nastavená a jak se stavíš i k tomu rozchodu s tím Adamem protože hrozně málo ženských se tak k tomu postaví a je hrozně málo chlapů se k tomu takhle postaví, mm. což je za mě hrozně jako super. Mm, ono jde zase o to, že přesně jak jsme se nedostali jako do té fáze, že prostě milujeme se, si, si udělat děti, tak, tak to bylo o to trošičku jednodušší. zase, zase bych nerada, aby jsme zhodili to, že když se lidi fakt jako milujou a prostě úplně si udělají nějaký prostě zlosti, takže že potom jako by to mělo být takhle easy. To musí být jako neskutečně jako mm. náročné, nebo nedej bože, když je v tom dítě to musí být úplně jiný level rozchodu. No, to to jako to... Já třeba jsem měl hrozný štěstí. Mm -hmm. Měl hrozný štěstí, že s mojí bývalou jsme byli jako fakt nastavený oba dva tak, že hele, ta láska už vyprchala mm -hmm. a dokážeme být skvělí rodiče i tak. No jasný. Jo, a nikdy jsme, já jsem nikdy ji nestolkoval, nikdy jsem ne, a taky, a s kým se stýká? Že nikdy, Měl vždycky ode mě volnou ruku a naopak měl vždycky pomocnou ruku ode mě. Vždycky jsem tam byl pro ní, a ať už byla ve špatných chvílích nebo v těch dobrých, víš, nebo malý narosky, nebo tady to. Vždycky jsem tam stál a vždycky jsem tam byl při ní a prostě ten člověk pro mě bude už figurovat na celý život. Takže já nemám proč si s ní dělat špatný vztah, že jo? Deskvělý. Protože ten můj, ten, ten můj malý svět, který je 8 let, mm -hmm. Tak jako tím, že jí padne 18, tím to neskončí. Mm -hmm. To prostě nekončí. Takže já, my, my spolu budeme mít nějaký určitý vztah, do konce života už. Protože to je její mamka, já jsem její táta a prostě ona nás spojí dohromady. Ale samozřejmě, uh, jako vztah už to nikdy prostě nehledáme no ani jeden. No a s tím může být úplně v pohodě každý jeden přítel její, který ho bude mít nebo který ho má, a každá moje přítelkyně, kterou já budu mít nebo mám. Mm. Že jo, je, to, je to hrozně, jako, je, to hrozně uh, je to hrozně individuální, ale vím znám vztahy, kde je to fakt hrozný. Kdy si lidi hážou klacky pod nohy, jsou na sebe hnusní mm -hmm. a používají děti v těch stazích no ježiši, jenom kvůli tomu, to, že se rozcházejí. To je což je strašný. Mm -hmm. A já jsem hrozně rád, že vy jste vlastně na jako narovenu, že jste nedošli do té fáze ty lásky až takový, že by to muselo být toxický a že by to hrozně zničilo váš vztah. Mm, jako byly tam samozřejmě i nepříjemné momenty, nebylo to úplně jako růžové, krásné, dokonalé, byly tam jako chvíle, kdy samozřejmě, si pak člověk řekne doma, ty vole, udělal jsem dobře, udělal jsem se špatně, udělal jsem špatně, víš, že jako přemýšlíš jako nad tím nebo to. A, a, pak samozřejmě i u mě vznikly prostě nějaké chvíle, kdy jsem třeba viděla, že tam dává něco s nějakýma jinýma holkami, tak jsem byla taková oh, chlapečku. Víš, takže jako i ve mně se samozřejmě probouzí. Měla jsi tyhlety, jako vždy, Měla, ano. Mm. Měla, ale pak jsem si, pak jsem si řekla, ne, si dělat, co chce, prostě. je to... A to jsi řekla kdy? Kdy už jste si řekli, že spolu nebudete? No, to už bylo v tom období toho přelomu, toho lámání. A když se. jsi viděla prostě fotku s nějakou jinou typkou, tak ti je to prostě jako... Víš, mě to ani ne. protože já jsem ty fotky neviděla, dokud mě nezačali posílat lidi. Mě to začali posílat jej. lidi a ty mě naváděli k tomu, že holčičko, podívej se na to, podívej se, co ti ten Adam dělá. A já na to čumu a říkám, tak to jsi ze mě dělá? Chlapec vol. Takže jasně, že to ve mně zbudilo tu negativní emoci, uh -huh. ale pak jsem se rychle zastavila a říkám, počkej, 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 vole. Máš důvod mu dělat uh -huh. nějakou scénu? Máš jako důvod, ty se, ty máš právo mu teď jako říkat, že něco může nemůže, no nemáš vole. Ale stejně jsem mu zavolala a z... ale počkej, počkej to trvalo třeba tři minuty a po třech minutách jsem pomaličku jako sklidňovala ten tón, nebo říkám, ne, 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 vždyť těj, to je v pořádku. Říkám, pojď domů, baby, ten, to, je Tady, máš práci. A když dole jsem říkal, se staví na, kávi, na kávičku. Co, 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 znamená, to si řekneme na hero hero, co znamená, že se staví frajer na kávičku. Dámy a pánové, tohle Dlásil byla Venice v podcastu Tělo na tělo a v odkrytí jejího vztahu s Adamem. Děkujeme za tím teď rozklíčujeme pár věcí, které budou vážně na tělo. Oh, wow, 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 wow. Bojí se? Ty to tělo můžeš jako odhalit ve celý no tady klidně. klidně. Let's go. Když řekneš chlapovi, stav se na kávu. Mm -hmm. Je jiné, když řekneš svým bývalýmu, stav se na kávu. Mm -hmm. anebo A nebo když řekneš... Uh, prostě random týpkovi, který je jako hezký a líbí se ti, stav se na kávu. <laughs> Já nepiju kávě. <café>, <laughs> Já taky ne. Já, tak to je Adam pije kávu. Tak, hele, ty mu děláš mega reklamu, ten se nezastaví, hej, protože z tebou rozešel, prajer. Takže, uh, ty mu řekneš, stá se na kávu. Může se stát, že se něco stane? To z to hodně utla, teda. No to i on utl, Fact? to hlavně on utínal. Tak, tak já jsem ho pozvala na Má něco rozjetýho. Nedokážu si představit, že bych byl s nějakou Miss World úplně, že přehnanou a bych se na ní díval a si říkal. Tak tohle ne. Krása přebíjí úplně všechno co vlastně on má jakože ve finále. No jenom, že prostě krásný pár je jenom o dvou a ne o jednom, že jo, takže podívejte mm -hmm, co mm -hmm, Prostě mm -hmm. myslím si, že by to mělo být, na mí, že je to na místě. No umíš to s těma ženskýma, co si bude. Ty víš, <laughs> já <vám mluvím. laughs> Tak jsem si řekla fajn, ale tak já ti ten prostor tady nechám, ten komentář nebudu mazat, co je, nejsem blázen, že jo, normálně si tam nech. Volali jste si s Adamem a řešili jste nějaký věci jako, že ty krávo, viděl jste to, anebo řešili jste zrovna tohohle chryse, jak tam napsal. My jsme se i právě po, po jako párkrát setkali, já jsem je často se někam pozývat, já jsem s něma chtěla udržet ten vztah. Mně přijde, že oni si to všechno tak nějak dělají na svém písečku. Aktuální stav tvůj vlastně tak je to nezadaná, je to tak? Že v hodně vztazích se stává to, že se vracíš k svým bývalým partnerům. Aha, aha. Jakože stalo se to si myslím, že každému člověku na světě. Aha. E, myslíš si, že tohle je taky ten případ?